Pánové, přistupte blíže. A poslechněte si příběh o založení našeho gymnázia. Je mnoho verzí, ale pouze tato je pravdivá. Tak přistupte blíže a přenesme se do časů dávno minulých. Teprve pozítří vystoupí praotec Ček nahoru Řím. Ale již nyní jde k řece Berounce kmen Prochů. V jejich čele přichází pramatka Pacurková a pramatka Jedlová. Ještě má. Vidím. Tohle je vám skutku nádherná. Já mám to tady doma. Slyším. Nezklamaný mé testiky, proto si teďka jeden napíše.
rozhodne snad o výsledku další disciplína. Tak, a výsledek dvakrát potrhneme. Ať to počítám, jak to počítám, pořád nerozhodně. To Milánkové, ať bys chenčnela, no? Prostě zoušnavý vejlik, nabíte! Vy myslíte asi proudový motor založený na principu akce a reakce? Zajímavé. You have just come to my land! To zase já vůbec nerozumím. To je angličtina. Can you imagine? Tell me one day that natural resources. It's clean and clear. No, does it mean natural resources? Don't worry. Jak můžete takhle mluvit při slavnostním aktu? Aktu? Cože aktu? Chlapi, kde to máte na hlavu? Soupeření trvalo ještě několik dní, ale my vám teď ukážeme jen samotný závěr tohoto příběhu. Podívejme se, jak to dopadlo. Jdeme dál. Všichni soutěžící měli odevzat odpovědi, ale jedna chybí. Kočko. Kočko. Kočka neví. A jak jsi se dostal do prvního ročníku, co? Diskvalifikace. Bramantko Ferová, ta kočka už je zase nějak rozladěná. Odneste si ji. Tak toto je odpověď hodná nového ředitele. Skutku. Dobrý. Oznámit vám vítěze celého konkurzu. A vítězem se stává, chvilka napětí, je to... Je, ahoj, Vlasko! A je to... Jana! Tohle? Ty jsi býval hodnýho, ale to je moc. Já vás tam vyhlásím válku. A praotec Masák odchází do své vlasti. Jak prohlásil, grka tu svou posovou zesku. A už tam je.